Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že vám ukážu stejného blázna, jako jsem já s rybama, tak abyste věděli, po kom to vlastně mám, to bláznoství, tak vám představím to, co dělá můj táta. Můj táta je obrovský holubář, je předseda chovatelského klubu, je vzdělávatelem v tom klubu, to znamená, že určuje vlastně, jak ten holub má vypadat. Dělá německý výstavní holuby, je v nich jeden z nejlepších vůbec. Nechci říkat kde, jestli v Česku, v Evropě, ale je v tom opravdu velice úspěšný. Má asi 100 pohárů, který neustále vyhrává a dělá poštovní holuby, takže lítá s pošťákama. Je to strašně zajímavá disciplína holuby, samozřejmě velice náročná na čas a na úklid a na práci a na všechno, stejný v podstatě jako ty ryby. Ale já vám nebudu dlouze o tom povídat a pojďte, jdeme za tátu, ať vám o tom řekne něco on sám. Tak, nazdar táto. Čau, nazdar, rád tě vidím. Já taky. Výjimečně ne na sádkách, tyjo. No. Nebyl jsem tady docela dlouho teda a všimnul jsem si, že máš těch holubů zase čím dál tím víc. No tak ono se to množí, že jo, to je jasný, no. Hele, kolik máš holubů teďkon? Já nevím, kolem 100. Kolem 100? Tak to není zase, to už jsi měl víc, ne? To už jsem měl víc, no, v létě jich bylo víc a pošťáků a ty jsem ztratil některý, takže... Hele, ale teď bude výstava, teď bude speciální výstava v Holicích za 3 neděle a to zase prodám ty černý, takže zase jich bude. Jo, a ty si na zimu necháváš míň mnohem teda. No jasně, já si nechávám jenom ty chobný a jenom co si chci nechat, že jo. Hele, co chováš za holuby teda? Já chovám německý výstavní holuby. V tom seš nejlepší. Ne, ty německý výstavní holuby mají spoustu barev, a já chovám černý. Jo. A v těch černech jsem nejlepší, no. To si pak ukážeme, tvoje trofeje, který za to máš, kterých je fakt asi 1 milion teda jako. Není 1 milion, ale jako nějaký jo. Hele, a teď jsi začal, jak je to dlouho s pošťákama, viď? Teď jsem, no, protože jako dítě, že jo, nebo jako kluk mladý jsem závodil s poštovníma holubama a teď jsem se k tomu vrátil. Je to 2 roky, ale ještě to chce tak rok, no, protože se ti směju, že se ti nic moc nevrací, viď? Ono to je totiž, přátelé, taková disciplína, že ty holuby samozřejmě táta tady odchová, že jo, naučí je tady lítat nějakým způsobem. Nebo řekni to ty, co to budu povídat já? Ne, určitě, ale já se to musím naučit. Já se musím naučit je trénovat, musím naučit se, já nevím, všelijaký takový ty postupy, co oni mají. Oni závodí s vdovcema, kdežto já závodím přirozenou metodou. Přirozená metoda je, že mají mláďata, vajíčka a tak dále. Vdovci jsou, že jim ukážou holubice před závodem a oni pak honem letějí domů. Jo, že za ní chce jet, jako by za tou holubicí, tak mává jak blázen, aby tam byl co nejrychlejší a díky tomu vyhraje ten závod. Tak. Proč to taky neděláš? Nechci, zatím. Hele, já nepotřebuji vyhrávat. To dělal teda tím způsobem. Hele, a řekni mi, vy lítáte z Německa, veď? Většinou ty závody jsou. Většinou jsou z Německa, no. Jak to dlouho trvá z toho Německa, než to sem přiletí ten holub? Tak hele, ta nejkratší vzdálenost asi 1,5 hodiny a ta nejdelší vzdálenost, to je asi 600-700 kilometrů, tak to letí třeba 4 hodiny 5. Já jsem byl z toho vždycky úplně, když jsme spolu na sádkách samozřejmě s tátou a on ráno mu vypustí ty holuby někde v Německu, tak samozřejmě čekáme, máma je tady takhle připravená na štokrleti, že jo, a čeká na prvního holuba, který přiletí. A to funguje vlastně tím způsobem, že je tamhle počítadlo, veď, vlastně digitální nějaká, jakoby, že on tam tudy vleze a jeho to započítá, nebo něco takového. Ne, ten holub má na noze, musí ho načipovat, ten má čip a tady na ten výlet dáš takovou desku, která snímá vlastně ten čip, že jo. Ten holub, když přiletí, sedne na tu desku, tak ho zaznamená čas všechno. Že to nikdo nemůže jakoby očůrat. Jmenuje se to Brikon a je toho spoustu, je jich víc takových systémů. Ale víš, čemu nerozumím, vy jste přeci každý v jiný vzdálenosti úplně. Jak se to pak jako vyhodnotí? Oni ti spočítají na holubník metry, nebo kilometry, že jo. Jo, takže pak se to spočítá v nějakým koeficientu a nějak se to zprůměruje a každý má nějakou tu, aby to, protože je to takový zvláštní, no, prostě. No a já právě vždycky tam čekáme a nejhorší je, že jich třeba vypustíš 40, viď, v tom Německu a přiletí těch 10. No, přiletí třeba 4, že jo, ten den, ale pak třeba během, já nevím, 2 dnů, 3 dnů přiletí 20, že jo. No, ale třeba 10 jich nepřiletí. 10 jich nepřiletí. No, a kde jsou? No to hele, po cestě jsou dravci.
No, to je v pytli, to je jasné. Jsou přemnožený, takže to je, a ten dravec, když bouchne do těch holubů, do toho hejna, tak to hejno se rozletí a vlastně nemusí trefit domů, že jo? Já, on ztratí směr prostě. A já mám ty holuby mladý prakticky, že jo, takže ty mladý holuby jsou takový vyděšenější. Ty starý holuby si najdou cestu zpátky, protože jsou zvyklí už se vracet a všechno, že jo. Takže ještě čekám 1 rok a už by to mělo začít fungovat líp a snad se začne dařit trošku, ale já nepotřebuji u těch pošťáků vyhrávat. Hele, já myslím, že už si vyhrál tady s těma černýma všecko, co se dá, ne? No mám tam nejlepšího holuba výstavy, speciální výstavy. A jdem si to ukázat, pojď nám to ukázat. Pojďte se, přátelé, podívat na nějaký trofej mýho táty, teda ukážeme vám vnitřek. No, přátelé, tak se nacházíme před částí sbírky tady poháru, který táta vyhrál s německýma výstavníma holubama. A táto, za co to všechno je? Jsou to nejlepší holub výstavy, nejlepší holub, já nevím, okresní výstavy, speciálky, nejlepší holub. A tady dole to jsou čestné ceny a šampioni. Vyhrál jsem několik šampionů a spoustu čestných cen, takže je to opravdu, za ty leta je toho spousta. Ty to máš všude, vej? Ty to máš i tady takhle různě. No, to mám poschovaný takový ty menší, no. Toho je taky plná skřínka. A to je co? To je čestná cena, no. Speciálka výstave, na speciální výstavě. A co to je čestná cena? Čestná cena vlastně je šampion holub, který je nejlepší a čestná cena je druhý nejlepší prakticky. Jo, tady vidím druhý pořadí, že máš třeba Holice 2007. No máš toho teda jako hromadu, no, takže seš prostě, to je fakt vtipný. Ty už je prej rozdáváš, říkala mi máma, že už je rozdáváš, když kluci děláte tady nějakou soutěž pro vnoučata, tak dostávají poháry, jo. Ano, tak oni jsou za to šťastní a že jo, co já s tím budu dělat, že jo. To je mi jasný. Nebudu, tak to vyházíte někam do sběru, že jo. Ne, ale není to ze zlata, ne? Co? Ne. No nic, pojď nám ukázat ty tvoje miláčky teda, čím začneme? No začneme těma výstavníma holubama a já vám teda, protože bude ta speciální výstava v Holicích za 3 neděle, tak vám tady naskládám nějaký do klece, protože takhle byste je neviděli. Jo, dobře, že nám o nich něco řekneš. No a můžu vám i o tom něco říct. OK, tak jo, no. Tak je raně. Takže můžu, jo. Takže jo, chytnu holuba, takhle třeba za křídla, prstama mu chytnu ty rohy, aby mi neulít a takhle se prohlíží ten holub. Musí mít jasný oko, musí být ozobí do špičky, dlouhý zobák a ozobí, dlouhý ksicht. Teď musí mít přepeřený křídla, tenhle má ještě jedno péro, tady je vidět, že musí ještě peřit. Jakože je mladý ještě, jo? No jasně, no, oni jsou mladí, takže ještě jedno má vyhozený, takže mu bude dorůstat. Musí mít úzký ocás, na 1,5 brka. A tohle je ten německý výstavní taky? Tohle je německý výstavní a tohle je holubice. Ale ty tady máš jakoby víc druhů barev, jakoby těch německých výstavních. Mám tady německý výstavní a protože dělám černou barvu, tak jsem vlastně začal dělat černý tygry, protože ty pasují do černé barvy. A pak jsem začal dělat černý straky, ty jsou vedle tamhle. Chytám tygra. Ty mají dobrá, ale... Hele, tyhle ty se mi líbí. Ten je krásnej prostě. Tohle je černý tygr, jo? Jo, to je černý tygr. Musíš kouknout na oko. Černý tygr musí mít černý letky a černý ocas. Jo. Jo, jinak to není tygr, pak už je to stříkaný takzvaný. Hele, a já si pamatuju, a ty jsi na to nějak vykašlal, že ty si chtěl nějaký svůj druh holuba si odchovat, že jo? Dělal jsem to asi 12 let nebo 13 let. A chtěl jsem černý bělopruhy a ono asi být začal jsem pozdě, no. Ten život je na to krátkej. Fakt jo. A to se dá jakoby prostě ho nakřížit tak, aby měl... Musíš to dělat přes jiný holuby a aby potom to ve finále, aby měl tu hlavu takovou, jakou má mít a postoj, jaký má mít. A dělal jsi to 12 let a vzdal jsi to? A vzdal jsem to, no. Předal jsem to kamarádovi Jaburkovi, který pokračuje, no. Tak to jsem zvědavý, za kolik let se mu to podaří teda. No. Tak on je mladší o 10 let, takže se má... Tak když tak to předá někomu dalšímu. Helejte, takhle můžeme postavit toho holuba tady. A ten holub musí takhle stát. Hele, a proč má tolik těch kroužků na těch nohách? Tam to je kroužek rozlišovací, tady ten žlutý, to je, že je vybraný na výstavu, tak si je poznačím, abych je potom ráno brzo mohl chytat.
a ten druhý tam má číslo kroužku a rok, kdy se narodila, takový evidence, je to taková. No. Ale tady jsou taky pošťáci tamhle, to ne? Ano, tady jsou mezi nimi některý pošťáci, který jsem dostal a ty se tady zaučí a pak je dám vedle. Hele, táto, čím to krmíš? Čím se to krmí takový holub? Je to taková směs, je to kde je ječmen, pšenice, hrách, peluška, slunečnice. Jo, takže oni potřebují veškerý prostě... No, oni si z toho berou ty vitamíny a takové ty látky, které potřebují na ten svůj vývin a když peřejí, tak potřebují slunečnici nebo řepku, že jo? Nebo a musíš je nějak léčit, přidávat jim nějaký léčivo taky, aby to nechytlo nějaký nemoci. Dělám to v zimě, musíme je očkovat, že jo, to je povinný, paramyxovirózu. A já ještě očkuju proti salmonele a to dělám leden v lednu a potom musím přeléčit trichomoniády, kokcidiózy, abych v létě na to není tak tolik času, že jo, když odchovávají hloubata, protože ty léky způsobují to, že ty vajíčka jsou třeba čistý. Jo, že tam není nic jako vevnitř. No, protože oni působí na ty látky, které dávají do těch vajíček a nejsou oplozený prostě, no. Takže to musíš 14 dní předtím a teprve za 14 dní můžeš párovat, nebo můžou znášet vajíčka a tak dále. Ale kolik máš holubat za rok zhruba z těch 100 holubů, co ti zůstanou? Já nemám 100 holubů. Já mám těch výstavních holubů, mám 9 párů. 9 párů? No a z toho letos jsem odchoval 35 holubů. No, takže není ale to není zase tolik, protože ty německé výstavní jdou těžko odchovávat, jako hůř, protože mají silný zuby, mají silný zobáky, tak hůř krmě a tak dále. Člověk musí občas dokrmit a různě. No musíš se to naučit odchovávat, že jo, protože když jsem začínal, tak mi chcípli nějaký mladý, protože jsem nevěděl, co s tím, že jo. Ale to je všude stejný, když se člověk do něčeho pustí a nemá školu na to a učí se to za běhu, tak je to pokus omyl prostě, bohužel. No. U těch zvířat je to teda debilní, ale taky to jinak nejde prostě. Takový je život a taková je příroda, no. To se nedá nic dělat. No vidíš to, no krásný teda. Ale táto, já hlavně vidím jakoby spoustu tady těch přistávacích ploch vlastně, kudy oni chodějí, vevnitř teda tamhle vlastně za kameramanem. No. Ty budníky, zem, všechno. Jak často to čistíte, mi řekni, nebo čistíš? Hele, to se musí čistit, takhle, já to čistím obden. Ale zase máma to čistí v týdnu, kdy já chodím pomáhat tobě na sádky a já to čistím o víkendech, že jo, když mám volno já. Takže obden... pakárna, jako to vyčistí všechno. No, je to pakárna, ale je to koníček, takže člověk to dělá s láskou. Máš super, že ti máma pomáhá, to je jasný. Ale to jo, hele, bez ní by to nešlo, že jo? To by vypadalo úplně jinak. Ale to je stejný, jako kdyby nám Katka neuklízela na sádkách, nedělala sanitaci, tak by to vypadalo podobně, takže ty naše ženský nám pomáhají, to je super. Jako, no. A jsou zlatý tady tím, no. Trošku jsme zlomili k těm našim koníčkům, no i když nechtěla teda Katka moc ryby, teda máma taky ne za začátku si pamatuju, hej, co no, tak... Ale potom, protože je taková čistotná, tak to... Přátelé, já mám podle mě jedinou mámu na světě, která luxuje i trávník, jo? To jste v životě neviděli. 2krát denně vytírá a luxuje trávník. Máme lux na trávník, luxuje trávník, aby tam nebylo listí. Tak jenom taková vsuvka. No, takže jako je to náročný koníček, když to chce mít člověk v pořádku, tak zase, když to víc čistíš, tak máš mít nemocí a tak dále a tak dále. To je jasný, to je s rybama, je to vlastně stejný. To je se vším, no. Když člověk chce dělat živý zvířata, tak bohužel to obsahuje tu nejvíc nepříjemnou část toho chovu a to je to čištění čehokoliv. No. Tak jdeme dál. Takže oni sem vůbec nejdou. Ne. Nemají potřebu uletět, jo? Ne. Kde je ten tygřík? Pojď ty. A dáme tam ještě toho strkatýho. Oni už jsou tam naučený, takže... Se tam nejsou ve stresu. No. Je blázen, veď. Chápeš to, tyhle. Tak aspoň všichni vědí, po kom to mám, tyjo, protože můj táta je taky blázen prostě, no. Ale já bych teda tohleto čistit, taky to je šílený úplně. Fakt tomu věnuje veškerý svůj volný čas a když to nevěnuje vlastně těm holubům a tady tomu svýmu koníčku, no tak jezdí zase vzdělávat ty ostatní a nebo má různý schůze a výstavy a všechno ostatní. A potom není v práci na sádkách, když má ty výstavy. Já jsem tam sám a musím makat za 2. No tak, co tam přines, mi řekni. Tak, to jsou 3 barvy, které chovám vlastně, že jo. A teď vám na tom ukážu, jak by ten holub měl vypadat. Zhruba vypadat.
Jo, takže měl by mít ozobí až do špičky, jak jsem říkal, oblouk hlavy by měl by mít rovný nohy, téměř rovný nohy a měl by být krátkej. Tohle to se jeví jako velice dobrý holub. No. Chybějí mu trošku prsa. To vidím, že je trošku nevyvinutý. No, tak to jsou takový holuby. Není to tím, že je mladý ještě třeba? Ano, oni by se měli takový jednoho posuzovatele a ten říkal, on je hladný. No, to tak vypadá trošku. Hele, a řekni mi, co když to nesplňuje ten holub vlastně, jakoby. Tak ho sníte. Tak ho nemůžeš vystavit, no, to je jasný. Tak se to zabije a udá se to na maso. Nebo polívka. Mě teda moc ty holuby. Tady se podíváme. A tak ještě ten starak by měl mít 50/50, černou barvu a bílou barvu. Jo. A toleruje se 30 a 70, no, takže ten to splňuje, takže ten by měl být dobrý, no. To je krásné, ale teda. No jdem. Tady to je tygr, kterého už jsme si ukazovali, ten se bojí, ale měl by se projevit takhle taky. A ten musí mít černý letky, černý ocas. A tu barvu taky 50/50, jo? Ne, tady tohle je to, hele, může mít většinou míň ty bílé barvy na těch křídlech, jo. Ale tady to je v pohodě úplně, to je to. A tohle je favorit nějaký taky teda? No, tak favorit, jako to vidíme, jsou tam ještě lepší, no. No, a tady ty černý, ukáž. Co chceš, aby si stoupil rovně, jo? No, ale ona vidí otevřený dvířka, tak chce pryč. Tak bych chtěl pryč, vidím, no. Ale měl by se projevit, měl by ukázat ty vlastnosti, které má mít, no. Jako on si stoupne a nafoukne se, jako jo? Ne, nenafoukne, to jsou voláči, to je zase jiný plebero holubu. Ty se mi líbí právě docela. No, to mě ne. Tady tyhle by měly takhle stát, no. A tenhle má být teda kompletně celý černý. Tenhle musí být černý, tady ten tygr, ten je tigrovaný na těch křídlech a na hlavě a starak. No tak paráda, tak můžeme jít, přátelé, můžeme jít na soutěž rovnou. No, tak uvidíme, jak to dopadne a jak to všechno skončí, no. Tak kamarádi, přátelé, to bylo království mýho táty. Chtěl jsem vám ho ukázat, abyste věděli nebo pochopili, pokud jsem takovýhle blázen s rybama, tak můj táta je blázen s holubama. Díky moc, že jsme za tebou mohli přijet a zítra je dobrát, ne, zítra je středa teprve. Zítra je teprve středa, takže až pozejčí. Ještě máš volno, já už ne. No tak super, tak ve čtvrtek, já frčím domů. Táto, měj se krásně, rád jsem tě viděl a čau. Taky, děkuju, čau. Tak přátelé, dnešním videem jsme došli až na konec a kde jinde bych se s váma měl rozloučit, než před holubým domem, když jsme byli u holubáře. Video se mi moc líbilo, táta je klasický blázen, doufám, že se vám bude líbit taky. Já se s váma loučím, mějte se krásně, ahoj.